Než odejdeme domů, tak chci říct pár slov k povolání, protože jsme slyšeli nějaké příběhy, slyšeli jsme příběhy lidí Jančiho a Kuby a oni mluvili o tom, jak byli povoláni k tomu, aby založili sbor. A já chci říct pár věcí k tomu, co povolání znamená, co povolání znamená pro většinu z nás, který možná Bůh úplně nepovolal, aby jsme se někam odstěhovali nebo aby jsme od někud odešli a založili nový sbor. A povolání do nějaké míry je věc, kterou jsou křesťani posedlí. Že my chceme všichni vědět, co máme dělat. Že mám být do konce života skladník, nebo mám jít na teologickou školu a být kazatel? Co po mně Bůh chce, abych dělal? A někdy pro nás může být dost paralyzující, když to nevíme. A zajímavá věc je, že apoštolové v epištolách, které píšou církvi, tak moc neříkají lidem, co mají dělat v rámci toho, kam se přestěhovat nebo jakou profesi si zvolit. Neříkají jim, že chcou konečně, aby našli to svoje povolání. Nestojí nad ním jako ti dospělí, jako apoštol Pavel a říká, já jsem apoštol a ty pořád měš nádoby. Tak se nad sebou zamysli. Já to tam moc nečteme. Nečteme, že Pavel říká, přál bych si, abyste všichni byli apoštolové, nebo přál bych si, abyste všichni zakládali sbory. Dokonce neříká ani, přál bych si, abyste všichni byli kazatelé. Naopak. Že Jakub říká, ne, většina z vás by měla být kazatelé. A co jim naproti tomu říkají, je tohle. Vy všichni, jak jsme tady, my všichni, jak jsme tady, už dávno povolání jsme. My všichni, jak jsme tady, už dávno povolání jsme. Církev je místo, nebo církev možná není místo, kde jsou povolaní na jedné straně a nepovolaní na druhé straně. Církev je místo, kde jsou všichni povolaní. A já jsem přemýšlel trochu nad tím, jak to může vypadat, když nás Bůh povolává. Jak to může vypadat, když někdo, kdo nic nepotřebuje, v tomhle musíme mít jasno, jak někdo, kdo nic nepotřebuje, od tebe nepotřebuje pomoc s ničím, on si plno věcí dokáže udělat i bez tebe. Jak někdo takovej nás může povolat. A první, co mě napadlo, a možná to je blbost, uvidíme. První, co mě napadlo, tak my jsme u nás, naše rodina, my jsme takový hodně, máme hodně rádi Vánoce a hodně slavíme. Ostrojíme stromek od rána, 24. to je tradice, máme kapra, mamka mi říká, abych nejedl, abych čekal na zlatý prasátko, jsem nikdy nevydržel. A tatínek zacinkal, že jo, u stromečku a řekl, Ježíšek tam zacinkal, máme tam dárky, zpívali jsme koledy. A já jsem se mamky vždycky ptal, co chceš, abych ti dal na Vánoce? Jaký dárek chceš, možná se vás děti taky ptali. A mamka mi vždycky odpověděla tuhle věc. Chtěla bych hodný děti. Jsem říkal, super, aspoň nemusím nic kupovat. Že jo, to je. A pak jsem vždycky něco koupil, že jo, a za jejich peníze. A co Bůh chce, do nějaké míry jsou hodný děti. Bůh chce, abychom byli jeho děti a zároveň on za to zaplatil, aby jsme byli. A Bůh nás povolává, aby jsme byli dětmi. Poslouchejte, 1. Petrova, 1. kapitola, 14. verš. Petr říká, tohle církvi, jako poslušné děti se nepřizpůsobujte dřívějším žádostem, jako když jste byli v nevědomosti, ale podle toho svatého, který vás povolal, se staňte svatými v celém svém způsobu života. Vždyť je psáno, buďte svatí, neboť já jsem svatý. My jako církev jsme povoláni být božími dětmi. Už teďka všichni jsme dostali tohle povolání. Být božími dětmi v celém svém způsobu života. Ve všem. A tohle je naše první povolání. Být božími dětmi, být ve svatosti tam, kde jsme, ať už to pro vás znamená kdekoliv. A tím si můžeme být jistí. Tímhle povoláním si můžeme být jistí. A tohle je docela radikální, protože nám to říká, nikdo, kdo je v církvi, není nepovolaný, protože církev je právě o tom, že všichni jsou povolaní k něčemu.
Ať už si na střední škole, nebo ve školce, asi věřící, nebo v domově důchodců, tak to platí pro tebe. Ať už si boháč nebo chudák. Protože když čtete epištoly, tak zjistíte, že apoštolové netráví moc času, aby lidem říkali, kde mají být, ale říkají jim, jak mají být tam, kde jsou. Řeknu to znovu. Apoštolové netráví moc času, aby lidem říkali, kde mají být, ale říkají lidem, jak mají být tam, kde jsou. Proč apoštolové netráví tolik času, aby říkali lidem, kde mají být, ale tím, jak mají být tam, kde jsou? Protože naše konkrétní povolání, a tohle je důležité, naše konkrétní povolání získáváme tak, že následujeme svoje obecné povolání tam, kde jsme. Když budu všechnu svoji energii věnovat na to, abych byl Boží dítě ve všech oblastech života, abych měl postoj služebníka ve všech oblastech života, tak hádej co? Tak najdu místo, kde je potřeba konkrétně sloužit. Tak to prostě funguje. Bůh nás povolává všechny a některý povolává specificky a konkrétně. To nechci přeběhnout. Ale povolává nás skrze náš růst v tom, jak rosteme, v tom, že rozumíme písmu. Několik z vás má tuhle zkušenost, studovalo Bibli a najednou bylo Bohem povolený někam. Nebo se střetli s Bohem někam. Bůh řekl, měl bys tohle přestat dělat. Nebo měl bys tohle začít dělat. Bůh nás povolává skrze písmo, neboli už zjevenou svoji vůli, ne nějakou novou vůli, ale už zjevenou novou vůli. Povolává nás skrze společenství, skrze další lidi, kteří nám říkají, hej, měl bys dělat tohle. Nebo hej, měl bys přestat dělat tohle. No, skrze církev a povolává nás taky skrze naše obdarování. Jo, někteří, protože každý jsme jiní. Někdo z nás je umělec, někdo businessman, někdo umí pracovat manuálně, někdo ne, tak je kazatel. Děkuji. Tak to prostě je. Stejně jako u Jakuba a Jančího, kteří řekli, Bůh mě povolal, abych založil sbor, tak tohle povolání nevzniklo ve váku. Jo, není to, jak když doma sedíte na gauči a objednáváte si pizzu. Prosil bych jedno povolání s trochou proroctví a vyučováním. Jsme v Česku, jak s ananasem. Konkrétní povolání dost často přichází naproti tomu, že jste si nic neobjednali. A většina z vás, co jsou konkrétně někam povolení, to ví. Já jsem si tohle nevybral. Ani nechci, ale musím. Jsme tam, kde jsme a Bůh nás může usvědčit skrze písmo založit nový sbor. Bůh nás může usvědčit skrze modlitbu být nebo stát se kazatelem. Ale tohle chci říct a tohle chci, aby jsme všichni věděli. Zároveň vím, že už teď, i když se mi tohle nedostalo, tak jsem povolaný. Být Boží dítě tam, kde jsem. A my nečekáme na nové povolání, možná na změnu výkonu práce. A není problém zůstat tam, kde jsme. Vůbec není problém být skladníkem do konce života. Vůbec není. Vůbec není problém pracovat v knihovně do konce života. A my můžeme někdy dostat pocit, a možná někteří z vás, kteří nepracují v církvi na plný úvazek, což je drtivá většina, tak to znají. Já chci dělat pro Boha víc. My máme někdy pocit, že nedáváme Bohu všechno. Kdo z nás nemá tenhle pocit? Možná, kdybychom byli naplno v církvi, tak bych mohl dávat Bohu víc. Ale tím mineme pointu evangelia. Zaprvé všichni máme stejné povolání být Boží dítě tam, kde jsme, a růst ve svatosti, to platí jak pro kazatele, tak pro svá řeče. A za druhé, evangelium není o tom, že my máme dávat Bohu víc, ale o tom, že Bůh nám v Kristu už dal všechno. Bůh od tebe nic nechce, protože by to nutně potřeboval. Bůh tě používá, protože tě miluje. Víte ten rozdíl. Bůh nepotřebuje tvou pomoc. A když jsem byl menší, tak jsme s dědou a s babičkou jezdili na chalupu. Měli v Orlických horách chalupu. A děda mi vždycky slíbil na cestě tam, já jsem se vždycky těšil, protože děda mi slíbil, že mi vždycky ze dřeva udělá nějakou hračku.
Vždycky to byl nějaký meč nebo něco takového. A já jsem tam stál vždycky a díval jsem se, jak to vyrábí. A vždycky jsem se mu ptal, jak mu můžu pomoct. A on mi třeba řekl, tak nápodrž tady tuhle brusku třeba. A ve skutečnosti mě nic nepotřeboval. On by tu brusku, polička je dobrá k podržení brusky. Ve skutečnosti mě na nic nepotřeboval, ale měl mě rád natolik, že mě zahrnul. A evangelium není o tom, že my dáme Bohu všechno, ale že Bůh dal všechno nám a zároveň nám říká, podrž mi brusku. A někteří z nás, my si o sobě myslíme strašně moc. A zvlášť, že jste vedoucí, tak to je nebezpečí. Jo, on je vedoucí, nebo on založil sbor, Bůh ho povolal založit sbor. A Bůh se na něj dívá a říká, já jsem dal podržet brusku. Já dokážu zachránit lidi bez něj. Bůh dokáže zachránit lidi bez vás. Já jsem mu dal na podržení brusku, protože ho mám rád. Bůh o tebe nic nepotřebuje. Bůh nás používá, protože nás miluje. Protože ať jsme, kde jsme, tak co nás bude hnát k tomu, abychom byli Božími dětmi, abychom Bohu dali víc, není, co všechno můžu dát Bohu, tady tohle, co všechno můžu dát, tady tohle, ale co mi Bůh v Kristu už dal. Když jsem v práci, tak boju s hněvem, tak mě, co můžu dát Bohu v práci, no tak přestanu s hněvem. No, někteří z vás to zkusili, trvalo to dva dny, ale když si uvědomím, co Bůh v Kristu už mi všechno dal, Bůh měl všechen důvod se na mě hněvat. Všechen důvod. Jako já teďka si myslím, že mám všechen důvod se hněvat i na toho kolegu, co to zprasil. Ale Bůh mi nedal hněv. Bůh mi dal milost. A skrze to, co mi Bůh dává v Kristu, já se nemusím hněvat s kolegou. Já si myslím, že si zasloužím víc peněz, ale ve skutečnosti Bible mi říká, že to, co si zasloužím, je smrt. Největší plat. A já jsem ji nedostal. A já teďka v téhle práci můžu být a svědčit mým kamarádům, že nepotřebuji víc peněz. Že bych chtěl, ale to, co si ve skutečnosti zasloužím, je smrt, kterou jsem nedostal. Nemusím být všem šéf, ani se stěžovat, jakýho mám šéfa, protože ve skutečnosti Bůh v Kristu mi dal nejlepšího šéfa. Většinou lidi, kteří vypadají, že dělají pro Boha víc, lidi, kteří vypadají, že dělají víc pro Boha, tak to nedělají, aby pro Boha dělali víc, ale jen si uvědomují, co pro ně Bůh udělal víc. A vím to tak, s tímhle skončím, protože přesně o tom ta pasáž, za které jsem četl, buďte poslušný děti, že Bůh chce hodný děti, tak přesně o tom ta pasáž je. Protože si znáte Petra a Pavla, tak nikdy o ničem nepíšou bez toho, aniž by řekli, tohle je v Kristu dokonáno, tohle pro nás Bůh udělal, proto my můžeme mít hodní děti. Tu pasáž přečtu a s tím skončím. Verš 13, předchozí verš. Proto přepásejte bedra své mysli a buďte střízliví. Dokonale, líp nejde, dokonale upněte svou naděj k milosti, která je vám přinášena ve zjevení Ježíše Krista. Jako poslušné děti se nepřizpůsobujte dřívějším žádostem, jako když jste byli v nevědomosti, ale podle toho svatého, který vás povolal, se i vy staňte svatými v celém svém způsobu života. Vždyť je psáno, buďte svatí, neboť já jsem svatý. Jestliže vzýváte jako otce toho, kdo nestranně soudí každého podle jeho skutku, prožijte v bázni čas svého přebývání v cizině. Víte, že ze svého marného způsobu života, zděděného po otcích, jste byli vykoupeni. Ne pomíjícími věcmi, stříbrem nebo zlatem, nýbrž drahou krví Krista, jako beránka bez vady a bez poskvrny. On byl předem poznán před založením světa, byl na konci času zjeven pro vás, kteří skrze něho věříte v Boha, jenž ho probudil z mrtvých a dal mu slávu. Takže vaše víra i naděje se upíná k Bohu. Se budu ještě modlit, jestli můžu? Je na to prostor? Tak oče, prosím, ať jsme odkaďkoliv, ať jsme ze Šumperka, ze Vsetína, z různých ostatních tady měst, tak prosím, abys nám jako církvi připomínal, že už dávno povolání jsme. Že jsme povoláni být svatí, být
tvoje děti ve všech způsobech života, ať už je to práce nebo cokoliv jiného, co děláme. A prosím, dej nám pokoj. Dej nám odpočívat v tom, že Kristus už všechno udělal, že není nic, co by my jsme mohli ještě udělat navíc. A dej nám taky pokoru v tom, že ty nás nepotřebuješ, ale používáš. A tak tě prosím za lidi, kteří bojují možná s nějakým pocitem marnosti, že neví přesně, co mají dělat, tak aby jsi jim dal klid v tom, že zároveň už povolení jsou a zároveň ten neklid v tom, že jsou být povolení být tvojimi dětmi. A prosím tě za všechny, co cítí být povolení ke konkrétní a specifické službě, aby vzal sílu skrze Ducha Svatého, aby zatím šli. Amen.